začátku západu postupují třetí vládny oblačnosti a večera na západě všech místech přehánky. Teploty 18 až 22, v Čechách místě 24, na horách kolem 13, na Šumavě 17, ve skupinou mírný jižní až jižní západní větr. Paní zprávy teď pokračují publicistikou s Helenou Štulcovou. Dobrá poledne, komové vyrozumí městského prezidenta za upozorování se stýpodými místy v historii času německých vztahů. V čem se vystavuje ten, kdo odkoupil jedně z nukleáté firmy a nepřizná to věřitelské bance? A z mězí blízkého umění a médií vulgární projevy, když je zakazují nový zákon, tak to jsou témata pro následující minuty. Vara Smusová přeje zdobý posad. Německý prezident Joachim Gauck pokračuje z návštěvy České republiky. Ve svém dopoledním projevu na Univerzitě Karlově v Praze mluvil i o silných stránkách česko-německých vztahů. Jak uvedl, okupace byla smutným vrcholem mezi Čechů a Němců. Jeho projev sledoval od něj vůbec zároveň se vracel.